Vítkovice uspěly na vhazování a jdou dopředu. Maroš skoroval v posledních dvou zápasech a teď má Brosko příležitost. Je u dalšího gólu, který dává Lukáš Krečelo. 1-0, Vítkovice otevírají skóre. Krenčelov hraje teprve čtvrtý zápas po návratu do sestavy. Krieger, Müller. Nakonec se dokázali. Kosta je dobře vrátit a na druhé straně Stremberg. Strembergův pokus a je to gól! Jako blesk z čistého nebe Kim Stremberg ze situace, která nevypadala úplně ne... Svou hokejovou kariéru začal hrát florbal. Skutečně zajímavý příběh o tom, jak se Jakub Flek až do reprezentace a na mistrovství světa dostal. Lakatoš, je to gól! Dominik Lakatoš připravil naprosto fantastickým způsobem pozici pro Petra Friedricha a Vítkovice znovu vedou. Nejproduktivnější hráč soutěže, tedy přidává 28. bod, bude to asistence na Kučeřík, trefil Bukarce a ten půjde sám na branku, Bukarce zahákovaný. A co z toho bude? Byl zhruba na stejné úrovni, kde došlo faulu, ale ne, tak nakonec bude to trestné střílení. Lomený oblouk ukázal hlavní rozhodčí Filip Verba nad sebou. Teď tedy nikým nerušen, půjde sám na trestné střílení proti Čiliakovi. Robert Zvukar, 2,5 minuty před koncem druhé části. Dál! 3-1 pro Vítkovice. A co teď? Není to gol. Mohl být definitivně rozhodnuto. Pojistka vítězství, tak to bude Müller. Kometa je poslední tým, proti kterému se Petr Müller ještě neprosadil. Tenhle gol, který už nic neřeší, fanoušci Komety Vítkovicím přát budou, protože ho vstřelil jimi stále milovaný Petr Müller. 4-1.